Teď. Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u druhého dílu naší stavby Parkour Areny. Jak jste mohli vidět v minulém díle, tak jsme si to nemohli volat a já jsem nakonec přidal tu hudbu. Co jsi říkal na tu hudbu? Jakou jsem tam dal? No, ještě jsem to neviděl. Aha, tak se potom podívej. Mám ještě Tak tak si názor, už. abych věděl. Já si to už to dám, až se pro mě zabudou. Tak jo. A dneska budeme zase pokračovat výstavbě, dneska jsme zkusili postavit první místnost, já jsem tady minule napsal tam do CDU takový orientační číslo, že počet arén je sice 10, ale uvidíme, jestli to splníme, když tak to se to dá kdykoliv přepsat, že ano. No. Tak jo, čili já si pouštím stopky, tak stopky běží, dneska máme čtvrtek 2. dubna, čtvrt na 11 dopoledne, právě začaly prázdniny velikonoční. Jo, pouštíme si F5 a asi můžeme jít na to. Jestli to ještě najdem potom. Souhlas Ne, tam pravidly toto. Potvrďte páčkou. A funguje to. To vlastně Zekry ani neviděl tady to, jak jsem tady řešil ten redstone. No. No, se může podat na video, všechno tam je. Info. Jasně. To se tady skoro nepamatuju. Když jsme to začali stavit, počkej, já jsem to někde psal. Datum započatí stavby 8. března, no, tak to se na ničemu divíš, to je skoro měsíc. 18 no správně si 42. No, no, taky jsem musel být strašně přesný. Ne, to ty si to robil za mě. To nie je. No. Pojď. Já se bojím. No, to je tak to. Nefunguje, tak já to nechám, že tady je ten redstone vzadu. Info. Tady tak malinko za kamerou hrám. Spí. Doporučuji se vyspat. No, já nemůžem. Já jsem takhle ještě pokračoval cestou a tady se to už právě potom ukončil, že už jsem ani neměl čas hrát. Jsem tady takhle ukončil potom. Tak, a jak bys si představoval první arénu? To bych dal, no ne, arénu, první místnost. Bych dal možná nějaký lehký parkour, ne? Ľahký. Ľahký. Jak tu lábu. No. Jo, tak začneme to hnedka tady, nebo že budeme pokračovat tou cestou. Tak asi tuto. Ľahký. Tak jo. Čo asi... Pozri se, ľahký. No takhle, to je docela ještě jednoduchý. No. Jsou horší věci. No. A už máš nějaký plán, jak by tady ta první arena mohla vypadat? Co něco dám? Jerbrík. Pokud spadne, proč jsem tak se vylezí. A bude to asi... Ty jsi mi tam přiletěla, co zmizlo. Neroztopí se to? Nevím. Počkat, co se dá skočit úplně v pohodě. Však to máš kolik, 2 a 1 nahoru, to je v pohodě úplná. Tak toto tu všetko budeme muset vykopat. Tak ty entička to jistí. Zlato, padne to. Daj mi zapalovač. Má co v tom točku. To můžeme to zničit. Já myslím, že to zakopeš, to udělá větší damage. To zakopeš to TNT. No tak, dobré. Jak to budeš jít do dálky, asi takhle nějak? Potom tu místnost? Tak se to už nechaj, to bude kopat. OK. No vidíš. Ale jaký to udělal. Teraz to dáme já sem. Hoří? Pokus FPS? No, žádné. Okay. Takovýho má troše. Aha, to ti to zní... Ne. Ha, co je to? Ale přesně to u toho. To jsem mal vypočítané. Vyzkoušám ještě raz. To jsem mal vypočítané. Ale teraz se tu zkučí. Kytku. Kytka je přesně. Dobrý. Už je tak dvě, počítám, že by se mohli vejít. Pak to dokopeme. Fučo. Tam si nedoplnil jeden blok. Železo jsme našli, jak se tady těžil. To má železo dole.
Paráda. Že tady by jsem dal jedno. Zekit pyrotechnik. No, zekit pyrot. Počkej tady, to ti už dá díru. To je jedno. Je. Tady, před tobou. Tak tu se dá dať. No, vidíš? Ne. Fuj, to nechcu. Cedro a kvěčko. Ti vole. Bo to odhodilo. Tak ještě sem dám jedno. Jo. Mě to baví. To je že mě vždycky kybovo TNTčko. A to ještě vyzkoušám tu. Jak už dokopem, ne? Teď to akorát zničí ten tvůj let tady. Nebo mě zeď. No, mě už tady zničil zeď. Ale na šestí to ještě není taková damage. Ne. I vole. A tady to už leží do kopu rukou. Radšej. No, radšej. Ježišmarja, tady toho je. Tady zkusím vyzbírat, ať se to nelaguje. Mě to jde v pohodě. To jo, když tady máš miliardu itemů na zemi, tak... To jsem zjistil, že když máš ty item framey a do toho dáváš ty věci, tak se to potom těž laguje, když máš veľa na jednom městě. Jsem raz toho robil celý velký sklad a potom jsem mal lagy jak svině. Ten pedruska, to je mrtě velký. No. A tam spíš místo i ten frame lagují ty hopry. Co tam má? Než nějaký jeden frame, ty si myslíš, že tam má nějakou nepodstatnou část. Počkej, to je jako dlouhé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, pěkně. To je ten trvá boba. Nestěžuj si. Mohlo to být horší. Mohlo. A pak ty tvoje týmtýčka tomu ještě nádherně pomohly, si on se vám to ušetřilo práce. No. Tam jak jsem odbuchl ty tři blízkosti na nič. Jsem to trošku prodloužil, ne? No, to jo. Počkej, potáděl to dáme tam, co se zahádže. Jak je kejka u vás, taky tam sněží? Ne, sněžilo tu včera a předvčerom. Jo, tady sněží už od pondělka. A teďka zase. A celkem dost? No dost, hlavně velký vločky teďka padají. A co zimou? Nič, ne. Co zimou bez sněhu a teraz? Čo má prizjar, no to sněží, no? No. Pěkně. To jo. Tyto stěny tu pryč. Myslím, že když dneska dostaneme tuto první místnost, to budeme rádi. No to jo. No tak. A ty jentička má fakt ušetřila práci. V podstatě jenom doděláme teďka zdi. Pak tady se nějak neskládáme ty kostky. Děláme tak třeba i podlahu. Kdyby teda začne písat, že či nejdem hrát, no tak má smolu, lebo jsem ho volal už tady. Jo, tady to je dokonce až za to. Tak. Teraz mi přišla zpráva, doufám, že to bylo počuť. No, trošku jo. To je nějak zvláštní, ale malinko jo. Tak to spamuje. Jak říkaj, přiznej se, co jsi měl se včera udělal na Skypeu. Co? Přiznej se, co jsi se včera provedl na Skypeu. Co? No co asi? Ty víš moc dobře, o čem mluvím ten tvůj aprílovej forek. No, jsem nechal nachytat jako hodinu. Takovou hodinu, prosím tě, co pak já vím, jestli máš psa nebo ne? No, mám. No, tak vidíš. Jsem ti to už hovoril. No, tak právě proto jsi nějak chytal. Takže jo. Ti potom pošlám fotku. Ježiš, na to mám. Asi 400 taky hlíny jsem nazbíral.
Je teraz ten surreal, čo točím, no to tam už mám tohle. Som teraz dosral za kamerou. No. To musím ešte zanadzerovať, co mě chce. Ja. No, tady jsem si čeho zaběhnul. A ne, teďka to nebudeme skákat, ty tam prostě... Teď jsme se domluvili, že to proskáčím potom. No buď hej, ale že by to jako všetko išlo potom preskákat. Já jsem dal dveře. Já tu dám gorovu tu. Otočku. Ne. To, čo nemáš rád. Do prdele, já jsem si zničil ten ľad. Tak jsem... No, a tu dáme potík, gorou. Ty vole, ale já jsem tam, zkusil. Já jsem tam. No a ty si mi skočil do... No ty mě taky. Já mám teďka občas lagy. 15, 20, 25, 30. No vidíš já mám teda. Já jsem spokojený. Jinak chceš vypnout ten graf, co tam máš ty? No. No teď tak mám, choď. Jo, je tam. No mám, F3. No a ten graf ti tam vždy jde, hej, že? Jo. No tak keď dáš Shift a F3, no, tak by si ho tam nemal mať. Počkej, F3, Shift F3. Lebo ja keď dám F3, no tak ho tam nevidím, ale keď dám Shift F3, no tak mne sa zapne. Ale ono sa to dá vypnúť. No, tak to je jedno. Myslím, a tom pohraju za kamerou, ikas si nebudu otrhovať. Hej, lagometer. Keď pôjdeš Options, Video Settings, Order a tam máš lagometer hneď prvé. Počkej, Options, Video Settings, jak to bolo dal? Order. No, Options, Order a vypni si lagometer a aj hneď napravo Debug Profiler. To má vypnutý. No. Musím ja zapnutý akorát ten lagometer, ok? Teraz by si nemal mať. Paráda, díky. Už to jde v pohode. Keď dáš potom Shift F3, no tak ti to ukáže, ale si myslím, že to netreba. Tam ti bolo kozie, koľko ti zabera game render a to je hovadiny ten graf. A to lagometer iba lagy. Jasne. Takže to je asi zbytačné, si myslím. Kdy k more železo? Aj mám uhlí. A železo? Není. To potom prepalíme. Jo. Počkaj. A prodáme. Je nie... Ja zase nemám permission, do prdele! Som si chcel gývnuť. Pec, čo furt pečie. My sme to tam vypiekli. Hej, to by ma zaujímalo. Vieš tá pec, co pečie a nič nie. Keďže tam dáš nejakú vec, tak či by piekla bez uhlia. Idem skúsiť. Tak si ju gývni. Čo to je ďak? Takto. Počkať, si to... Na prvé. Takto. Toto bodku tam nedávaj. Z čoho dáme podlahu? Ja bych dal možná vodu, co ty na to? Počkej, počkej, mám dvakrát lomeno. Tak pozri, to stačí iba do týchto rohov a potom sa to roztečí. Však jo. Tak. Aha, nerozťačí, lebo to je veľmi veľké. Musíš po celým obvodu. To je veľmi veľké toto. Jo, mám by. Kaž. Furnace. A to je klasická, ne? No, a je to. Ale ono pečie. Jo, jasne, tak jestli chceš, tak to môžeš žiť kusy, tady máš. Give me... Aj diamant sa dá prepáliť. Dá sa každý horečko prepáliť. No ale ono to neukazuje, že tam pečie. Ono to je iba tak zvonku na efekt. Jasne. Ale no tam ten pomienok nebeží, to je hovadina. Tady sú proudy, čiže ja sa ich zbavím. Sakra. Dobrý. Ešte tady nieco je, nejaká díra. Tady nevypadá dobře. Ja si myslím, že to dobre. Jo, teďka můžeš zkusit tak nějak nakrást ty kostky. Tak se otvorí, skočí, skočí, do prdela. Skočí, skočí a spadne. Skočí, skočí, počkej, jde to skočí tady od těch dveří? Kde?
Je to skočit. Když tu zavřený, tak to jde. Sakra, držel shift. Hop. Hop. This is impossible. Jo, nádhera. No a te, pohoda, tu bych nechal tak hlady, toto a teraz nějaké boky bych som dal jiné. Vlnou dřevo. Kámen nějakej. Co tam chceš dát? Nič. Já idem čítovať. Pozri. Byli tam aj dve? Cheater. Ha! Vidíte to? Hej, daj mi tam piesok. Písek. Jak nám chceš nakrývat písek? Když tady máš vodu. Za mě jde položit. Dobrá. A jak to tam můžeš dát? Píchačka nebude. To ne, to dáme v příštím. Počkej, měla šla zase nějak moc vysoko. Možno. I tak? No proč vysoko. Ještě musíš. Tak. Až teď? Tak na to skočíš, tak mě spadne? Ne, vyskuš. Jsem na tom. Skáču na tom. Drží to. Hej, a teraz tam položím to. Ne, nebudem tam pokovat točku, jsem s tím střelit zase nechce. A vyskúšam to tu, či to spadne. Okej. Okay. No to se robí dobré pasce. Torčky, to spadne. No, no spadlo. Tak jo, či já si to nám teďka třeba sandstone. Na chvíli odjdem iba. Jej. Masakra, to mi jezeky nepochválí. A FK zase. Tak na tohle mě taky nepochválí, ale než se na to musí zpravit, než přijde. Ale to musí zpravit, než přijde. Aha, to je zase moc vysoký. Sakra. Pojď. A drž. Opako. Počkej, já to tady zkusím, jak to... Ono to půjde, to půjde. Výborně. Výborně. A za kdy nic nepozná. Teda, když se nepodívá na video. Tak, takhle třeba. Je něco jednoduššího dáme. Ještě o jedno. Zas takhle ne. Na. Jestli jsem trefit. Aha, takže sejít to nejde, musíte skočit. Je to. Viděli jste? Nal jsem to. Sakra, chci trávu. Ježišmarja, co to je? Puše. Taky tady se ti to nepovedlo. Jo, teď je humánice. Tak jo. Tady bych sem potom dal střechu. A, Vekir už je tady. Víš o tom, že já jsem to napísal iba. No jasně, to je mi jasný. Vždycky vydrž někdo tam. A střechu by jsem udělal ze skla, co ty na to? Dobré. Kolko to máš vysoké? 4? Asi jo. Ale 4. Počkej, jem tu moju techniku. Ok.
Ale to je příliš vysoká teda to. Oni tady to zvládne. Ty tam dodávat jeden bok. Prvé. On tu jdeš, more, jsem ti hovoril, tu dává jeden bok. A už máš nějaký plány na prázdniny? Teďka co budou? Ne. Zatím. Počkej, už tady bude sklo. Bude to skočit? Nebo jsem to udělal moc nízký? Aha. Tak tady to jen snížíme. OK, to není problém. Tak to. Lebo to jedno zvýšíme. Počkej, co potom bude bobo pohyb, a ne. Tak ještě o jeden znižíme, no. Ne, to ne, já si tam dám zelené. Vykaj se. No, já už jsem tam. Funguje to, tak já jsem jdu vyplnit sklo. Zelené. Zelený sklo? No, tak pozraj, co tu já robím. Tak jo, tak já tam dám zelené. Tak jo. Co se směješ? Co? To začne zvuka to čo? Co se má se zvukem? No to to tu, to mi je napísané. Počkej. Daj noc, bo já nemůžem. OK. Se vyspím, spí. Stačí ma to a bugne do skla. Aha, ty musíš spať, alebo sa... No, neodpájaj sa, neodpájaj. Ale poď spať. OK. Jsem čekal, jestli ti to dojde. Co by se stalo, když by som se odpojil? No tak by se to vypolo. Tak trošku. Malinko. Ne. Dobre, je to v pohode. Ja tu urobím osvetleníčko. Bude vidíš, to jak mám promyšlený. Čo? Co, to z toho výšku u těch stěnů tý postava. Že se nebuknu. Mám to promyšlený, když jsem o tom ještě ani předtím nevěděl. Když jsem to stavil tenkrát. No, pojď za to. Budu světit? Budu. Tam dávám všechny čtyři lampy. Kdy tu urobím ještě něco. Kdyby se někdo hodil. Já mám nápad, jak to udělat. Tohle smažu. Čo, tady to je problém, tady to je problém. Jste takhle pomůžu pomocnýma blokama. Ofas. Ať malinko využijeme ten prostor tady, ty naší arény. Můžeme tu dát, kde postavit ofas? Co? Nic, že mám počítač. Jsem tam poslal počítač. To tě má symetrička. To se potom přijdu podívat, jak se ti tam daří. Co tam zase myslíš? To to představujem. Tak. Já nic. To je jedno ruky. Tak to. Já teď jdeme udělat druhou stranu. Jsem ti trošku zdrbal redstone. Ale jsem to už opravil. Nech tam ten redstone. Já jsem tam iba dával boky, jinak to nebylo pěkné. Každé, dá se tady to skočit? Aha, musel jsem se rozeběhnout, ale pak by to šlo. No, jde to skočit. Dobře, tu už je těsko. Sem bude těsko mezi tím. Dobře, to vyzerá s tím sklo. Počkej, si prepnu ten texturpack, jako to vyzerá. A jo, vlastně máme flows. No, onže aby to potom dobře vyzeralo, že to nemusel celé přestávat. Úplně nezabude, že to vyzerá úplně jinak. Počkej, tak to ne. Tak to ať se nedá čítovat.
Dobrý. Nějak jsem to malinko využil, to naši parkour arénu. Jak to vypadá? Ještě se mi toto dává. Aha. To už to mám, jestli to ještě pozrám do čeho mobile. No tak to skoro se mi nepáčí, jak to nie je spojené, ale... No! To vyzerá... Ty vole! Kedy ten blázon stihol? Muselo trošku využijeme ten prostor, ne? To ani furt jenom rovně. My jsme to potom nemuseli stavět takhle velký. Tak jsem tam udělal takový rozcestí. Je to vyzerá dobré. Možná nějak položit tačku. Tak si tam klidně polož. Ale bys si to stavět sám. Tak potom stadil. No. To pojde skočit, stadil tu. Čili, to jsem to dobře testoval jsem to. Je to skočit. Všechno jde skočit. Testoval jsem to, když jsem to stavil. Pěkně. Mám to nechat takto, alebo to mám robit iba takto? Možná jenom takhle. Ale bych tam dal dveře, co ty na to? Je to... Že to tu vyzerá je lepší. Ty železny nejsou pěkné. Myslíš s tím texturpackem? Mhm. Skoro bych jich dal takto. Já mám ten texturpack teraz. Jak chceš, já tady dodělám střechu, hned ti jdu pomoct. Já jsem to chcel robit. Je to železný zase tam preč. Tak jak myslíš. A tady ty předu nech, protože jinak bych se musel ničit tu ten redstone. To se mi nechce. Ty předu nech. Je to? No, ty nech. Prečo? Aha. Protože tam mám právě ten souhlas pravidly, jenomže takhle by to nemuselo být. Proč to svítí? No ve to jde, a s těmi drvenými. No však jenom, že potom by si to mohli otevřít sami, chápeš? No. Já to mám právě, že se tady dřív musí jakoby přečíst, aby se dostali dál. Tak nemusí, já přijdu, kliknu a jdu. Tak samozřejmě, ale... Je to jako i lepší. Čítajte, budete vzdělaný. Tak a myslím, že máme první arénu hotovou. To používat smite. Já jsem dodělám takhle schody, protože tady nám to malinko nevyšlo. Ty dveře. No to nevadí. Paráda. Dobrý, já jsem si, že to vypadá dobrý. Aha, můj kanál si tu dal. Co? No, jako do těch informací o mapě. Jasně. Tak proč by jsem ho tam nedával? Tak já nevím. Hrajeme přece fair, ne? Počkej, tady moc malý? No, to stačí, nemusí to být dvakrát. Musíte používat texture pack false. Tak to nám nepíš, ne? Zase si budeme někdo sladej počítač, tak se mu to zbytečně nenaguje. A tak ten Falls je méně náročný. Jako normální. No jak myslíš? Ale vážně. Čeká ti věř? Já jsem to testoval. Čekal? Tady zase uděláme postel. Já nesouhlasím. Já nesouhlasím s pravidlami, jako se tam mám dostat. Máš to nedomyslené. Jo, ale to mám nedomyšlený, naopak, já to mám dobře vymyšlený. Řekni, no, napadlo by tě to takhle udělat přes ten redstone? Ne, na čo? Zbytečné. Ale to mám zbytečný náhodou. Dobré, já jsem tu a jdem něco robit, tam ta chodba má osvětlení? Nemá. Já budem hlavný osvětlovač. Já už jsem tady osvětlení dodělal, tady v té svíce jsem teďka postavil. Pěkně. Teďka jdu udělat tady zase postava. Může být. Tak otvoríme dvěrka a jdeme skákat. Tak. Sem.
A řekni, jestli teda všechno skočit. Všechny, obě dvě strany. Jako měly by Čo? jít, ale... Hej. To Co je... No nevím, toto asi nepojde skočit. A co tam je? Počkej, kde jsi? No, lebo to sklo zavádza. Pozdraví, vidíš? No. Nejde skočit. Tak ten písek vodem posuň dolů. To čo bylo? Co? Ty vole. Co je? Já jsem tomu těma začal počul, ty vole, jaký ten doktor rieskal. Úplně také ble, ble. Ty vole, to byl hnusný zvuk. Fuj. Tyhle, co tam robíš? Já nic. To jsem nebyl já. A fakt se potom pojede na záznam, já jsem nic neslyšel. No tak já hej. Tyhle, to byl hnusný zvuk, tyhle, fuj. Jsem se zlakal, mé, tyhle, tak byli takom horore, more, ještě horší. More. No, no, nemáš už na to koukat, no. Ale prostě horory nejsou pro děti. Aha, už jsem to skočil, toto tu. Jsem to trošku přerobil, ať je to skočí, toto tu. Teraz mi to nepodarilo. Hej, je to skočit. Takže teraz tuto stranu jdeme otestovat. Zakira parkour. Tak, tak. Info? Už dělám druhý checkpoint. Já jsem tester teraz. Ok. Ano, je to všetko skočiť. Jo, no, to jsem rád. Teraz jsem mal dobrý bug, jsem otvoril dvere a bol vždy zavretý. Máte za... sebou. Tečka. Jdu. Spat. Teč. Aha, jsem tam nevejde, takže poručuji. Spat. Pravdu. Pravdu. Tečka. My máme postele tu. Po co vyspat? Počkej, už běžím. Co to je napsané? Info. Opravdu, opravdu. Jedinu na druhou stranu, ale radšej se bojím. Za to zapisuji. Teďka jsem dal třeba lávu, co ty na to, jako podlahu? Dobré. Toto to je už. Pěkný, to skvěle, pěkný. Akorát, že to je spojené, se mi páči. To si přepni normálního, on to vypadá líp. Tam to, kvůli tomu tvojmu info nemůžem dát to. Sklo, to je jedno. Jasně, však v pohodě. Hej, to v tom případě to... můžu smazat. Ne, nechaj to tak. Už. Kakaj na to. Já to tady ještě malinko prodloužím tu chodbu. Třeba takto. Nebá tě stačí. To schválně chci vědět, či to bude na tom videu počuť ten zvuk. Buď to bylo tu za mnou telka, ale když tam běží nějaká hovadina, tak asi pochybujem. Já to teďka nějaký zvuky slyším pozadí. Tak to bude to. Počkej, já se trošku přesuněm a dám tu potíče. Okay. Když máš to tady za zvuk, tak tam byla nějaká, to jak zubní vrtačka. A ne fakt, potom si poslechni záznam, já ti potom řeknu minutu. To já jsem asi jak prepínal. Přes modem. Tak, světlení máme. Co si myslíš, takhle ta chodba dlouhá, co ty na to? Dobrý? Nebo ještě? Dobré, pěkně. Ok, tak já jdu na druhou místnost.
Myslíš tento zvuk? Počkej. Počkej, toto tu myslíš? Jo. Co to je? No to já prepínám. Na... Máme Digi a tam je ten... Prelé s kablami. Jasně. A to už prosím tě nedělej. Podívej, mě to docela laguje. 18 FPS, 25, občas se to teďka skáče. To mi nelíbí. Já mám 60 a jsem spokojený. No, že nenatáčíš. No, no a i tak bych ho 30. Tak... Já na ty 30 prostě nesom zvyknutý, já mám většinou těch 80. A prostě 30 mě se prostě to laguje prostě. Já se dělali, kolik jich budeš mít při natáčení, až budeš mít ten nový procesor. Jsem fakt zvědavý, co mě řekneš za číslo. Možno 500. Počkej, tak to ne, tak je na Battlefield, Battlefield 4 s tím ještě starým som mával, i s tou grafikou som mával okolo 120. Jo. Ja. By som mohol asi na tých 120 FPS aj natáčať. A video by bolo asi vo 30. Pak i těch 30 je v pohodě, já natáčím běžně na 30. No nikam mám 13. By som dal 60, že málo kto si to může dovolit zase. Vlastně. Ty o 10, 9, no to snad ne. Co se děje? Jinak já jsem mal dneska taky. Jsem prostě zapol počítač. To se zase kompletně. Hej, vidím. Jedno FPS, tak teď z toho lidi mají fotky. Jaj. Tak teď byl dobrý lak. A já chcem fotky, 32 čanků. To se to načítává. Mně 32, 8 mám, ká nevím. Aha, už, už. Ne, ještě ne, to bude bylo taky lak. Načítaj se ty hovado. Já to zkusím prokopat o jedno ještě níž a tam dáme potom lávu. Proto jsem psal, že se opravdu doporučí vyspat. Mi to chce okolo boky, na to, aby se vždy dávala noc. No zatím 30 FPS. No go, to se nedá. Já mám 30, já mám 32 čankov. Já vím, co teďka taky srovnal na 28, 29, ale nevím, co to předtím bylo. Dám si far. Zkus si dát extreme. No to jsem mal teraz, jsem mal 30 a na far mám 40. To se to pripáze. Čo? Tu procesor mi nevadí, keď sorry. Tu dám tu i trojku starou. Už mám 51 hlíny. Pomůžu. Tu spodní hlínu to bych možná nechal, ne? Tam bych nedával jsem s tom, že tam stejně potom bude láva. Tak to bude vidět ta hlína. To nesmíš, tak to musíš tak profesionálně. Pozeraj. Taká koordinácia prostoty, ale... Vyskúšaj to. No vyskúšaj si to dať. Co? Pozri, po tu. No. Vy si tam dojde. Pozeraj. Tak jo, počkej. Ty musíš ľavé a hneď pravé. Jo, docela to jde. Niekedy mi necháš, ale... Netrápil. Tak já sem dám tu lávu, pozor, jestli se mi podaří vyletět. No, už letím. Aha. Zekir už je zase aktivní. A fuck. Já jsem mohl vás. Já jí tady nakladu tu lávu. Děkuji. Děkuji. Tu nějaký vedro, nezdá se ti najednou? Svojí pážej koule. No. Tyjo. Pá zajímavě. V tom těch čerpeku. Ty máš teraz který? Co? Já mám teďka... Čerpek. Já mám teďka ten svůj, Fateful. Aha. Já mám False. Já. A to už teda dobré to lava. V tom. Jo. Aha, takže tu keď pozerám takto dole, tak mám 80, a keď pozerám takto, no tak 20. No když se pojám dolů, tak mám teďka
10, 13, pojám se nahoru. A mám 12. To teraz já mám 14 na 16 šankov. Tajka, fakt nevím, co s tím mám dělat, asi fakt musím snížit asi ten render distance, já nevím, co se děje. Já mám teraz 8. Co to načítala? Už máme a se mám... natočit na dostatečný čas, tak co? No, ukončíme to asi. Tak můžeme. Tuto dá, tuto... Dobře seklo. No, pozri, jak horím. Počkej, já se teďka nekoukám, já se teďka nastavuju. Jo, to zaujímavé vize. No, já jsem urobil screen, se mi to seklo celé. Aha, dobré. Zaujímavé to vyzerá. Jo, počkej. Počkej. Je tam seklo kompletně. Details a tu by malo být něco, že... Já si opeču maso. Které svoje? Podívej. Hej, ako keď zaš F5, máš, že máš prvý pohľad prvej osoby, tak to ten oheň vyzerá dobre. To neprekáže skoro vôbec skoč. Vidíš? Ajo. Vyzerá dobre. Je tak bych vnitř, no, vieš. Shit, co to bylo? Ja si tu opečiem jabko. Ja to musím, už to ukončím, že to zase fakt nedá, ne, co se děje. Skybox by mohl zlepšit ten LAN. To jo. Já si opeču tak... ještě masíčko. Spadni. Co to zase zkoušíš? Dej to pryč. Spadni. Dej to pryč. Ať to. No. To máš. To si to nechytil, se to teda spálilo. To je jedno. Pojď. Tak pojď, tak to ukončíme. Hej, to dia vyzerají dobré v tom. Dvoje? To jsem ještě neviděl. No se dělá akorát tolečko v tom. Ne. Robíme to tak. Tak to ukončíme tady. Jak jsem nahoře nad tebou. Já jít nějaké spálím. Tak. Takhle, aby bylo vidět hezky naše dnešní práce. A to pěkně. Co si o tom zatím myslíš? Ty vole. Sledovat. No. Pěkně. Tak jo, tak vidíme, my to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo a my se těšíme, až to budeme tady tu mapu skákat, že ano? No, to bude sranda. No, to je jo, za to jebeme víc za 10 minut. Nic. Tak jo, tím se vám loučíme, děkujeme vám za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Čus.